čau, já vás zdravím jménem kapely Hannibal Lectra. Chtěl bych vás pozvat 8. až 10. 5. 2020 se bude v Morkovicích konat 10. roční festival My Alice. Zahrají kapely Gaia Messiah, India Witch, Post It, Garage, Atony Ducháček, Silence Him of Godless Elegy, Petra Jer, Insania, SPS, Vojta Ano, NVU, Hemlock z Las Vegas, Hentai Corporation, Otec Škola Styk a Oscar. Na druhé stage vystoupí fenomenální DJ Forbidden Suicide a spousta dalších kumpánů. Takže si to nenechte ujít a přijďte zapařit, bude to boží.